Je to prostě takový asijský knedlíkový burger. Zdravím všechny milovníky dobrého jídla a pití a vítám vás u nového videa na kanále JdemeŽrát. Dneska se tady spolu podíváme na jednu asijskou restauraci, kterou se mi pro vás podařilo najít, jelikož poslední dobou všechno neskutečně zdražuje a dokonce i takový ty starý dobrý asijský restaurace, kde jste byli zvyklí, že za pár korun dostanete obrovskou porci jídla, i ty, aby člověk pohledal. Nicméně dnešní podnik, který se jmenuje Bento Cafe a Bistro a nachází se v Pražských Holešovicích, tak snad jedním z takových podniků je, protože ceny hlavních jídel se tam drží ještě na relativně rozumný úrovni. Většinou je to kolem 170–180 korun a ještě jako bonus k tomu nabízí opravdu zajímavý asijský speciality. Takže jsem si tam objednal opravdu velkou hromadu jídla. Za dovoz k nám si přes dovozovou službu účtují 69 korun a říkají si na něj maximálně 65 minut. Objednávku už jsem odeslal, každou chvíli by snad měla dorazit, takže i vy si skočte pro něco dobrého k jídlu, hoďte like jako vždycky na tohle video, pokud vás bude bavit samozřejmě, a užijte si ho spolu se mnou. Naše objednávka dorazila, trvalo jim to dneska přesně 65 minut, takže to zvládli fakt na minutu, jak slibovali. Dneska jsme tam utratili 1107 korun a pojďme se podívat, co nám vlastně přivezli. Mám tady pěknou hromádku ubrousků, papírové krabičky, tady máme dezertíky, makronky mimochodem, což mě dost překvapilo, že asijská restaurace takový dezerty nabízí. Něco nám tady popsali, něco ne, takže asi trošku bude muset i hádat, ale vylučovací metodou to snad zvládneme a vidíte, že je tady fakt pěkná hromádka jídla, tak to pojďme začít ochutnávat. Tak když si otevřeme první krabičku, tak tohle by mohly být její gyoza za 139 korun, 5 kousků smažených plněných taštiček, velmi mírně pikantní sojová omáčka. Za těch základních 139 korun mají zeleninovou verzi, já jsem si objednal s hovězím bulgogi za extra 10 korun. Vypadají dost pěkně, tak si je pojďme zvážit a tyhle knedlíčky mají i s krabičkou 147 gramů. Omáčku vyndáme a tady se na to můžete podívat trošičku blíž. Jsou pěkně vysmažený, jak vidíte. A přátelé, já doufám, že teď taky jíte něco dobrého. Pokud jo, tak vám přeju dobrou chuť a já to jdu ochutnat. Uvnitř, jak vidíte, je mletý maso s nějakou zeleninou a je to i docela zajímavě kořeněný. Trošku mi to chuťově připomíná naši nedávnou recenzi korejské restaurace. Já to zkusím zlehka namočit do této, jak psali, mírně pikantní omáčky. Ale na první kousnutí to bylo takový trošku suší, ale jakmile se to do té sojové omáčky namočilo, tak najednou to jídlo získalo nějaký celkový smysl. Fakt je to s tím výborný. Jak tam psali, že je to mírně pikantní, tak je to opravdu natolik mírně, že i já si to užívám. Tohle to bych ohodnotil na parádní 9 a předávám Kátě, protože ona tyhle knedlíčky úplně miluje. Pojďme na další, řekněme, předkrm. To jsou moje oblíbené závitky. Od nich se to jmenuje Beef Rolls, stojí to 119 korun, 2 kousky čerstvých závitků s restovaným hovězím, rýžovými nudlemi, sezamem, salátem, mrkví, okurkou a bylinkami. Můžete si tady zvolit i omáčku, kterou k tomu chcete. Já jsem si vzal tradiční rybí omáčku, pak je tady sojová a za extra 5 korun si můžete dát ještě arašídovou omáčku. Oni nám ty rolky ještě dokonce zabalili takhle do papíru, aby se k sobě nepřilepily a vypadají opravdu pěkně, opravdu poctivě. Vidím tady kousíčky masa, rýžový nudle, nějaký černý sezám, tady čerstvou zeleninu. Já si k tomu rovnou otevřu tu omáčku, tady to trošku nakousnu a pořádně to tam vymáchám. Tak tohle je opravdová parádička, mega čerstvá zelenina, krásně křupavá. A dokonce i ten černý sezám to krásně doplňuje. Teď jsem zase spokojený a za mě krásných 9,5 bodů z 10. Jako další teď máme opravdovou pecku, na kterou se fakt hodně těším. Protože tohle jsou jejich Bao Buns za 209 korun, 2 kousky asijské knedlíky, karamelizované vepřové, zelenina, cibulka a koriander. To jsou vlastně takový, jak vidíte, burgříky, nebo nevím, jak to nazvat, z asijských knedlíků s trhaným karamelizovaným vepřovým masem. Tady se koukněte, jak to vypadá, jakože dokonce ještě líp než na tom obrázku. Pojďme si to asi zvážit. A tady ty 2 kousky i s krabičkou mají 382 gramů. Pojďme si asi jeden nějak zvednout. Oni jsou opravdu takový měkoučký a dokonce trošku i přilepený dole. tak tady se na to podívejte. Fakt to má úplně stejnou konzistenci jako dobře napařený klasický český knedlík. A ještě jednou vám přiblížím tu náplň. Vidím tam mrkev, nějaký koriandr a spoustu masíčka, takže si to složíme pěkně a ochutnáme. Jak už jsem říkal, tak ten knedlík sám o sobě je docela měkký, ale jak na tom uvnitř leží ještě to maso a ta zelenina, tak v těch místech je to dokonce ještě měkčí, je takový trošku promočený, ale jako celková chuť uznávám, že je dost příjemná. Je to prostě takový asijský knedlíkový burger. Nevím, jestli je to schválně, ale to samotné maso je bohužel trošičku suší, než abych ho nazval ideálním. A i celkově, jak je ten knedlík docela velký, tak ta chuť masa se tam občas trošku ztrácí. Ale jo, je to docela chutná záležitost, kterou bych si klidně i zopakoval a dal bych tomu takových 8 bodů z 10. Když už jsme u toho vepřovýho, tak pojďme i na docela zajímavý hlavní jídlo, který se u nich jmenuje Karamel Pork, neboli karamelové vepřové. Stojí to 209 korun, takže úplně stejně jako ty knedlíčky před chvilkou. A píšou, že je to karamelizované vepřové maso, vejce, okurka, jasmínová rýže a křupavá cibulka. Když na to koukám, tak co je na tom úplně nejdivnější, tak je to vejce. Protože zkuste schválně najít vejce tady v té krabičce, já vám napovím, že tohle je vejce. Ono i na tom obrázku vypadá dost zvláštně, jakože je takový načernalý a ono je to vlastně v nějakým těstíčku. Víte co, já nejdřív ochutnám všechno ostatní a pak se vrhnem na to vejce, kdyby náhodou bylo v nějakým zvláštním stavu, který bych nedal, ale myslím si, jakože to nebude zas tak hrozný. To karamelizované vepřové u nich vypadá na první pohled docela suše. To musím jako uznat, mám tady prostě bůček klasický, ale úplně jako na padrť vysušený. Tak já si kousek takhle napíchnu, teď se na něj podívejte a ochutnáme. No taková to krása. To je úplně zabitý. Normálně džerky nám z toho udělali. Jakože ta samotná marináda je výborná, je to fakt takový příjemně sladký a opravdu bych to nazval karamelovým, ale úplně jako vysušený. K tomu všemu máme rýži, která vypadá jakože asi je bez nějaký omáčky, tak to ochutnáme. No ona jediný, čím je ochucená, tak asi tam byl nějaký výpek z toho vepřovýho a tady z jedné strany to trošku jako nasáklo. Ale jinak ano, je to suchá, docela dobře připravená, ale pořád suchá rýže. Plus k tomu máme smaženou cibulku, to je v pohodě, prostě smažená cibulka a jen tak prostě nakrájenou čerstvou okurku, která je fajn, ale furt se nemůžu zbavit pocitu, jakože tady tomu jídlu něco chybí, buď nějaká omáčka, to ani nemluvím prostě o tom, že tady zničili maso doslova. Teď se na to podívejte, snad to bude vidět, aspoň na tomhle kousku. Furt je ale možný, že to teď zachrání to vejce, který je obalený v nějakým těstíčku. Dáme tomu šanci, já ho takhle rozpůlím a je to opravdu klasický vajíčko v těstíčku, tak to ochutnáme. Hele, upřímně nevím, z čeho dělají to těstíčko, ale to skoro nešlo ani rozžvíkat. Jinak to chutná prostě jak klasický vařený vejce. Jo, jako nevím, možná tady mám někde krabičku, nebo tady měla být nějaká krabička s něčím, co by se tam mělo nalít a ono by to ten zážitek úplně někam posunulo, ale takhle v tomhle stavu je to za mě dost takový jako blbě připravený a zvláštně neúplný jídlo, který já osobně si užít nějak nedokážu. Pokud máte fakt velký hlad, tak to určitě sníte, jo, protože jako není tady vyloženě nic, co by chutnalo špatně. Ale není tady snad ani nic, co by chutnalo nějak extra dobře a já bych to viděl maximálně na 5 bodů z 10. Pojďme na další jídlo, snad to nakombinuju správně. Tohle totiž by měly být bento noodles za 179 korun. Oni tady napsali malý hovězí, protože jsem si objednal hovězí, jinak tam si standardně můžete objednat zeleninový, to je za těch 179 korun, pak tofu za extra 10 korun, kuřecí maso za 20 korun a hovězí maso za 30 korun. Takže tohle standardně ta verze, kterou uvidíte, by stála 209 korun. Pojďme si to nejdřív asi zvážit, protože ono to vypadá na styl fóčka, že máte zvlášť nějaký vývar a pak nějakou pevnou část, kterou do toho dáte. Tak toho vývaru je tady 479 gramů a dohromady to jídlo má 849 gramů. Včetně těch obalů samozřejmě, ale v hlavě si odečtěte nějaký 20-30 gramů, řekněme. Pojďme si to otevřít. A jsem fakt zvědavý na ten výsledek, protože na obrázku to vypadá naprosto famózně. Jinak píšou nám tady pšeničné nudle, vývar z červeného karry s kokosovým krémem, cibule, bylinky, mungoklíčky, mrkev a vejce. Tady máme ten vývar, ten je pěkně oranžový a voní fakt krásně. A je to fakt jenom vývar, abyste to viděli. No a tady máme veškerou tu pevnou část. Nahoře hromada zeleniny. Nasypem to tam. O, celý vejce tady vařený. Mrkev nastrouhaná. Tady už vidím nějaký masíčko, klíčky. No, toho masa se nedá říct, že by tam byla hromada. Jo, tady jste viděli vlastně veškerý to množství. Ale asi na polévku stačí. A pak tady máme nudle, který vypadá jako klasický instantní. Což oni to možná i budou klasický instantní. Tak a tohle je ten koncový stav asi nějaký. Asi jsem to měl přece jenom dát na nějaký velký hezký talíř. Ale tyjo, i tak to nevypadá vůbec špatně, že jo? Ono to vypadá jak úplně královsky připravený instantní nudle, který jsme nedávno recenzovali. A dokážu si představit někoho, kdo se má opravdu hodně rád, takže si ty klasické nudle připravuje takhle každý den doma. Já bych nejdřív asi ochutnal samotný ten curry vývar, protože ten voněl zajímavě. Je teda mnohem pikantnější, než jsem čekal, ale jako je příjemně pikantní. Jo, není to fakt nic extrémního a tohle z toho se drží v nějakých rovinách té příjemnosti. Nevím, jak by se to mělo správně jíst, ale já to zkusím takhle nějak nabrat všechno najednou a uchutnáme. Tak jo, můžu vám s čistým svědomím potvrdit, že tohle jsou opravdu takový ty klasický suchý nudle, takový ten čtvereček. Akorát úplně poprvé to mám nějak rozumně nebo respektive správně připravený. A jako jo, s veškerou tou zeleninou, s masíčkem, dokonce i vejce jsme tedy někde měli, tak s tím vším uznávám, že to chutná úplně jinak, než na co jsme zvyklí. A i přesto, že jsem toho už dneska ochutnal opravdu hodně, tak musím uznat, že tady se opravdu pochutnávám. Teď tomu bych dal asi 10 bodů z 10. Já osobně tomu nemám co vytknout, chutná to výborně, je to opravdu obrovská porce, která dokáže zahnat i ten největší hlad a i ta cena ve finále je podle mě docela rozumná. Teď koukám, že jsem se úplně jako uprasil od těch jejich krabiček, protože evidentně používají lehovku, která se proto moc nehodí, ale co se dá dělat, to jídlo to stejně nedokáže pokazit. Fakt je to výborná záležitost. Máme tady předposlední jídlo, který jsem bohužel začal jíst, aniž by se zapla kamera, takže si to jenom rychle zopakujeme, je to jejich Tamarind Pho, přátelé, osvěžující nudlový salát s domácí tamarindovou zálivkou, salátem mrkví, okurkou a arašídy. Stojí to 199 korun. Já jsem si k tomu přidal ještě extra krevety za 30 korun a ty krevety jsou tady takový ty malinkatý koktejlový, jak vidíte, a jich tady dohromady řekněme 5, 6, 7 možná. Jinak hlavní část tady samozřejmě tvoří ty nudle, ty ochutnáme. Jak jste asi pochopili, tak je to studený pokrm, je to salát vlastně. Ty nudle, jak už jsou promíchaný s tou omáčkou a jak jsou docela silně uvařený, tak já se snažím najít nějaký vhodnější slovo, ale první, co mě napadá, je slizký. Ale na můj vkus je to slovo až příliš negativní, že tohle je takový jako zajímavě slizký. Řekněme spíš klouzavý. Svině klouzavý. Ta tamarindová omáčka chutná opravdu zajímavě. Jo, jako celkově je to fakt takový nezvyklý osvěžující pokrm, ve kterým se bohužel absolutně ztrácí ty krevety, ty tady nejsou vůbec důležitý a možná byste ani nepoznali ten rozdíl, kdybyste si je tam nedali. Ta čerstvá zelenina a hlavně ten koriander to rozhodně vylepšujou. Pokud bych vám měl zase svoje pocity předat přes body, tak tohle by bylo na takových 7,5 řekněme. A troufnu si říct, že by to nejspíš mohlo být lepší, kdybych si to dal s hovězím. Tato restaurace měla ve svý nabídce i dezerty, dokonce dva druhy. První byly moči a ty druhý byly makronky. Jelikož u minulý asijské ochutnávky jsme měli moči, tak dneska jsem objednal makronky. Každá tato makronka stojí 39 korun a mají v nabídce docela dost druhů. Čokoládovou, pistáciovou, malinovou a tak dále. Jelikož tohle je taková, řekněme, holčičí věc, tak jsem se zeptal Káti, který bych chtěla ochutnat a ona zvolila malinovou a pistáciovou. Tohle jsou opravdu takový jako mini pidí makronky. Pro vaši představu si to hodíme na váhu a má to 10 gramů. A Káťo, já ti předávám tady tu velice vzácnou věc. Děkuji. A dobrou chuť. Můžu? Já ochutnám taky. To je tak jemňoučka. Čerstvá. Čerstvá. Jemná. Čerstvě upečená. Není špatná. Když tu pistáciovou chuť jsem si představoval trošku jinak. Spíš mandlová. No, tohle chutná prostě jako po té klasické mandlové mouce. No. Tu pistáci bych tam upřímně asi ani nepoznal. Ochutnej malinovou, snad to bude malinovější, než byly pistáciový pistácie. Mhm, bude. Já jsem to stejně nikdy nepochopil, tuhle srandu. Ono je to vždycky jako hrozně drahý, hrozně malinký a ty se tváříš jako takovej le monsieur, tady máte makronku. Jako mandlová sušenka, co dělám doma normálně. No, počkej, já to ochutnám teda. Chceš ještě? Mhm. Nevím. Měl jsem párkrát makronky za život, tohle to asi nebyl úplně ty nejlepší a nejspíš, kdyby to nebyla recenze, tak bych si to asi neobjednal. Každopádně, ale pokud máte rádi makronky, tak za mě klidně můžete je ochutnat. Kolik bys tomu dala bodů z 10, Káťo, těm makronkám dohromady? 8. Oni jsou čerství, jemně vzdušní. O, to je hezký. No tak Káťa dala 8, já se zdržím hlasování, protože tomu prd rozumím. A děkujeme, Káťo, za tvoji malou krásnou vsuvku. A přátelé, tohle to byla naše dnešní recenze Bento Cafe a Bistro. A já musím říct, že dneska jsem si pochutnal. Fakt jsem měl pocit snad u každého jídla, že chutnalo tak, jak by mělo chutnat. Pěkný porce opravdu chutného jídla, doslova i fajnový ceny, a kdybych jim měl dát nějakou celkovou známku, tak by to bylo 8,5 bodů z 10 a pokud je máte v okolí, tak se je nemusíte bát vyzkoušet. Dejte mi vědět do komentářů, co vy si o dnešním podniku myslíte, a pro dnešek je to ode mě všechno. Já doufám, že se vám dnešní video líbilo. Pokud jo, tak budu moc rád jako vždy za každý like a každé sdílení, protože našemu kanálu neskutečně pomáhají. Díky moc, že jste se dneska dívala, budu se vás těšit u dalšího videa zase. Ahoj.